Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u nějakého, nevím, takového meziprostřižku, co se teďka bude dít vlastně na našem kanále, jo, co bude a nebude, tak jsem si tady zapl hru House Flipper, jo, mám na to prostě chuť, stál jsem si hru, jo, mám to, něco tady jsem už tady nahrál, mám tady 5 míčů, jakože tohle peněz. Každopádně tady ta hra má teďka vlastně update, jak kdyby, co jste si jak kdyby mohli samozřejmě koupit, že jo, hra stojí pár šupů, ale prostě já jsem si chtěl vyzkoušet ještě předtím, než si zahraju jakože na finálně. No každopádně my tady máme nějakých 4,8 milionů peněz českých korun a jako tady tahle hra se zabývá tím, že prostě koupíte pozemek, předěláte ho a prodáte ho za větší peníze. Tady tohle je jediná pointa hry, je to prostě mega mazec. My si tady dneska dáme nějaký menší barák, tady třeba dům, který něco schovává, 100 metrů čtverečních. A nebo tady třeba dům, který se omrzel, jo. Můžeme tady fakt jako teďka tady do té hry přidali datadisk, kdy vlastně můžete spravovat i zahradu, je to docela mazec. My si koupíme tady ten, wow, dům, který něco schovává, pěkný. Každopádně pojďme si tady tohle ten baráček koupit a pojďme si ho trošičku dneska vylepšit, jo. Já říkám, tady tohle to bude takové přechodové video. Kdy vlastně, teďka jsme vlastně dotočili Total War, takže uvidíme prostě co bude dál, jo, jestli budete chtít, ať si zahraju třeba nějaké ty historické bitvy nebo tak. Tak právě mezi tím, tak točím aspoň tady tohle to kraťučké video, takže tak, no. Dobrý, takže my tady máme nějaký, koupili jsme tady nějaký baráček, jo. Vypadá to tady velice ohavně. Každopádně tady můžeme vytrhat tady ty různé plevele a tady ty sračky. My máme posprejovaný ten barák, to můžeme zrovna umýt, dívejte se. Zahradní hadice, ty vole, svěcená voda, pojď. Má všecko smije. Takhle tak bych chtěl, ty vole, aby se to normálně umývalo. Jako tady tenhle ta hra je taková ještě ve vývoji, jo. Pořád tady jsou některé věci, které by chtěli opravit. Nic, tady tohle to vyškubeme, všechny tady ty kopřivy, ty vole, to tady nemůže být. No a už vidíte, my jsme to koupili za 2 miliony a vidíte, že prostě tam vlevo, jak tam máme ty lidi, tak oni samozřejmě už jsou víc spokojenější a čím víc to prostě uděláme takové pěknější, tak tím víc se jim to prostě bude líbit, jo. Potom se podíváme samozřejmě na jejich různé názory a tak. A prostě bude dobře. Každopádně tady ve hře je teďka přidaná nějaká čeština, jo, je to takový basic. Basic překlad, jako jo, je to někdy, třeba Sterak tady na to dělal video, že prostě mu dali úkol, jo, a on tam má různé prostě tyto, různé věci, které jakože fakt jako nedávaly smysl, jo. Třeba když si tady dám zahrady a dám si tady chodníky, tak tady je rohlík trávy, ty vole, to mě úplně nejvíc dostalo. Maj, když máte někde vydřenou třeba půdu nebo něco, tak tam můžete to zabalit trávu. Je to docela jako mazec, jo. Snažili se český překlady, tady je česká měna a kde si cosi. Takže jako tak, no. Tady můžeme prodat tady ty křovy, to se mi tady nelíbí. To se mi tady vůbec jakože nelíbí. No a pojďme asi prvně na samotný baráček a potom si nějak vylepšíme tu zahradu. Kámo, ty vole, kdo tady bydlel, ty vole, takový nějaký úplný prase, kámo. Tady tohle to předpokládám, teda je místnost 31 metrů čtvereční a bude tady tohle to pravděpodobně kuchyň. My si musíme rozvrhnout ty místnosti, než cokoliv začneme dělat, jasný, ložnice, tomu rozumím. Koupelna, ty vado, docela velká koupelna, jo, to je docela mazec koupelna. A máme tady sklípek. Jú, to je ale bordel. Tak, tady můžeme cosi opravit, ukáž. Nainstalujte, pojistku vyměnit. A čudel nahoru. Dobrý. No, každopádně takhle Instagram funguje, prostě uklízíte bordely, protože amici prostě prodávají třeba baráky i s vybavením, jo, to jsem nepochopil. Tady máme nějakou místnost, dívejte se. Tady může být další koupelna. Asi to tak vypadá, nebo pračka, nebo něco. A prostě všechno takhle tak, tady může to takhle tak různě přemysťovat, je to prostě fakt jako hustý, fakt se mi to líbí. Celkový ten nápad, jo, takové to hry, že vlastně prostě přijdete někde a uklízíte. Uklízíte, já neuklízím, ty vole, ani doma, jo, na to, že ty vole, že bych uklízel u někoho za peníze, ty vole, jako jo, kdyby mi za to sypali jako takové peníze, jak tady. Tady třeba vidíte, že tady máme prostě bordel, tak si tady přepneme na čištění, jo, a prostě všechno to tady umyjeme. Ono, tady ta dlažba už je zašla, nebo to, takže to určitě musíme to, tady třeba můžeme zakoupit radiátor, jo, takže normálně si klikneme tady, napíšeme tady radiátor.
radiátor zařízení, koupit nyní, lupneme ho tam, nainstalujeme samozřejmě, nesmíme. Já už to tady mám daleko víc zrychlené, protože už ve hře mám něco nahraného, jo. Tak, povolíme kohout, no a máme nainstalováno, jo. Prostě úplně úžasné, úplně úžasné. Tady ještě bordel někde, umíme okno určitě. Tady tohle je vždycky tak satisfied, ty vody, jak to vždycky prokoukne, to já úplně hrozně miluji, jak do toho baráku vždycky přijdu. Najednou prostě úplně to stojí za hovno nebo takhle a mají tady pěknou podlahu, když se tak na to dívám. A tady je pořád nějaký bordel ještě. Vidíte ten bordel? Se skrčím. Dáme čištění. Vyčistíme to tady někde. No, asi už jsem to teďka prej vyčistil. Dobrý, každopádně na minimapě máme taky určitě nějaké tady tyhle ty věci. Tady všechno, tady tohle to musíme dát pryč. Kámo, co to je, ty vole, no tak kámo, tohle jestli je kuchyň, tak to mě nomé zabíte. Ne, malování ne, my chceme tady určitě čištěníčko, my chceme tady určitě jako čištěníčko. Tak, má tady fakt jako pěknou podlahu, budeme tady potřeba zasádrovat tady ty díry, tady tohle to, ty dutiny ve stěně, tak to je hodně velký mazec. Tak, tady jsou nějaké bordely na zemi ještě, ukáž, tady má pěkné takové dvířka. To mi jako hodně líbí. Tak, umíte okno, to musím všechno umít zevnitř, to je pohoda. To je pohodička. No nic, tady tohle to asi nemé prodáme. Uděláme tady z toho nějakou pěknou kuchyni. Ale v prvé řadě bych to chtěl asi vymalovat, protože jako... Když se tady tak na to dívám, tak to bych se asi zeblil, kdyby mě někdo něco takového tady prodával. Tady nějaký internet, kámo, no mé, tady bude Wi-Fi, ty vole, 4G. Tady máme nějaký bordel, akorát to nevidím zase. Proč to nevidím? Jo, to je tady asi ta zem, že? Jasný. Bliká nám venku tráva, tady něco ještě. Jo, tady ten roh, tady je ventilačka, ty vado, normálně, to je úplně mega mazec. Tady umíme okno. Tady umíme okno. Říkám, koupili jsme to za 2 míče a kdybychom to prodali třeba za 3, tak by to bylo úplně perfektní. Míč, nějaký výdělek, jo, to by bylo úplně super. Samozřejmě musíme se s tím vyhrát, aby to bylo fakt jako pěkné. Tak, tady to takhle tak umíme. Dělej se, kámo. Možná si říkáte, že to je taková spíš hra pro holky, ty vám mě to jako docela baví, ty vole, to je prostě, je to takové jednoduché, nemusíte u toho přemýšlet, víš co, prostě pohoda. Tak tady to okno musíme ještě vyčistit potom kartáčem, nebo tím smetákem, nebo co to tady máme. Tak, dívej se tady, ty voda. Tady jsou bordely ještě, ty vole. Kámo, ale tož tady se muselo dít věci, ty vado, nechci se ptát radši, od čeho jsou tady ty fleky, jako. To mě možná radši zabíte, ty vole. OK, tady ještě je někde bordel, tady ještě nějaké smítko, výborné, dokonale čisté. Jistě, líbí se mi to. Tak, tady ještě někde, dobrý, tak tady můžeme potom namontovat ten. Tady ta postel nevypadá špatně, ale já ji tady nechci, stojí 3000, ty vado. My si koupíme sádru. Možná sádru bych měl napsat, sakra, jak se píše, no sádra, ne? Ne, počkej, jak to bylo, jak se to jmenovalo. Omítka. Kbelík s omítkou, kup nyní, výborné. Tak a my chceme, změňte na sádrování, nabereme omítku a dějte se, jak to tady pěkně takhle tak zalepíme. Teď zaflušeme úplně jak ti, ještě bychom si tady měli nabrat omítku. Ono by vám to potom nepovolilo tady natření té stěny, jo, to je takový for. Mě tady ty renovace hrozně baví, když prostě někde něco dělám, třeba i na svém autě, jo, já mám teda staré auto nebo to. Když něco dělám prostě a z úplného hovna, kdy to auto vypadá hnusně jak svině, tak prostě dokážu z něho udělat fakt jako, že to vypadá pěkně, jo. To se mi hrozně tady tohle to líbí, tady ty různé renovace, já třeba sledu na YouTube kanál Gons Squad, nebo tak nějak, co to jmenuje. A to je vlastně, to jsou vlastně dva lidi, dva bráchové, kteří oni vlastně dělají renovace aut, oni koupí třeba starého Hurakána nebo toto, jakože bouraného a prostě ho celého prostě předělají, jo, to se mi fakt jako mega líbí. Tak, tady tohle to máme teda tu, jo, tady tohle to máme ložnici, takže tady bych dal nějakou královskou modrou barvu. Začneme malovat, jo, tady to malování, to je mega ultra rychle, když na to máte ty perky, to je prostě úplná paráda. Pojďme to tady vymalovat na modro. Vidíte, že jak už se to proměnilo, jo? Jenom jsem setřel tady kousek, jakože to vymaloval. A to je prostě mega mazec.
Tak, máme novou dovednost, určitě si ji rozdělíme. Co to tady je? Malování, jo, jasné. Menší spotřeba barvy určitě. Ať to tady stihneme s tím vymalovat daleko víc věcí, jo. Jako, jak se tak na to dívám, tak ten barák je docela v pohodě. Nevím, proč je tady překvapení napsané, že by tady byla někde dutá stěna nebo něco. To by bylo zajímavé, protože to už se mi taky stalo, že jsem tady měl dutou stěnu normálně. A byly tam nové peníze. Mají ty takové ty balíky peněz, jako to jsem nechápal. Nemoc, ale bylo tam prostě něco, jo. Tak, takhle takto nádherně tady všechno natřem. Pěkně to tady vybavíme. To bude úplně mega super, jo, jako. Tu zahradu si možná necháme na příští part, jestli teda nějaký bude, já bych možná ještě natočil z toho jeden, tady z tohoto baráku. Jo, protože prostě, říkám, hra mě baví, je to takové mega odreagující, prostě, kdy vůbec nepřemýšlíte, prostě jenom malujete, jo. Jenom malujete a děláte si tady z toho, já tady musím možná ještě umyt tady to okno, že, když se tak na to dívám, kámo. Já tady pěkně maluju, ale... Ale okna se umývají až po malování. Ale to nevadí, já to udělám teďka. Protože hra není tak přizpůsobená, tady toto jsem umyl už, paráda. Nabereme ještě barviášu, dívej se, kámo, no, to tady všechno takhle tak přemalujem. Do ložnice takovou pěknou královskou modrou, to je pěkná barva. OK, dobrý, namontujeme tady radiátor. Kroci, obchod, tak. Radiátor, ať tady mají v zimě teplo, tady lidičky, pojďme to tam lupnout. Ono, když přerušíte tady ten krok a prostě vyjdete z toho, tak no mé tady začne z toho test voda, jo, to je docela taky mazec. No a dívejte se, jak jsme to proměnili, jo, nádherně, že tady ty hnusné lustry, ty musím sundat, nebo ty se zbliju. Tak, paráda, omítku si přesuneme, dáme si zde. Takhle. Tak a začneme dělat samotnou loži, jak by jsem si to nějak představoval, tady by mohl být nějaký počítačový stůl nebo něco. Samozřejmě dáme tady nábytek a ne, počkej, my chceme. My chceme, ano, nábytek, říkal jsem to dobře, nábytek a lůžka chceme. Dáme tady nějakou pěknou postýlku, třeba tady tato varmy, to se mi hodně líbí, tady můžeme vybrat dokonce i customizovat, jaké chceme dřevo a to. Jo, já bych to spíš dal do takovéto barvy, dáme to tady do růžové, to vypadá stylově, kámo, akorát, nevím, spíš pro nějakou ženskou, ale neva. Tak, dáme to úplně ke stěně, samozřejmě, takhle, tak, tam nevím, jestli se ještě vlezou na boky nějaké noční stolky nebo něco. My jsme si mohli vyzkoušet, dáme nábytek a dáme tam tady... Noční stolek venge, dáme to do bílé barvy, ukaž to. Jo, vleze se tam. Kaž na druhou stranu ještě dáme jeden. Kámo, ale tady se nevleze. Vleze, ale tak, kámo. Dobrý, tady jim dáme nějaký pěkný obraz. Počkej, ale já jsem... My to musíme najít tady, to je dekorace, dáme tady určitě nějaké kvíčka, takhle se tak, dívej se. Mé, ty vado, customizátor, ty vole, Lukas, je to tady všecko takhle, Juku jim tady hodíme, kámo, do rohu. Juka je důležitá, kámo, Juka Fruity, tak ty jsou úplně nejdůležitější, třeba v 7 Daysku, nějaká mramoránka, dáme tady fialový květináč, kámo, to je moc velké, tak dobře, tak to dáme tady. To dáme takhle tak, nebudeme se toho vůbec bát, máme velký budget jak svině. Tak, tady bysme, takovou řič tady dáme takhle. Jo, to bude dobrý, to bude akorát, kámo. Dej se, tady dáme ještě nějaké malé obrázky, bych si to tak představoval. Třeba tady Pražský hrad, nebo co to tam je, kámo, tak teďka jsem třeba zmáčkl úplně, co to, tady, povybíráme tady úplně random obrázky, ať to nějak prostě hlavně vypadá. Jo. Třeba tady, ty vole, nějakou sněžnou tu. Sněžnou krajinu. Tady bychom mohli dát nějakou přítelkyni s přítelem, kámo, to dáme tady, takhle, ať se na ně dívají. Dívej se, ty vado, dívej se, to bude mazec, já vůbec nevím, jestli to stihneme dneska tu renovaci, tady, tak tady tohle je hustý obrázek, to dáme zase tady, tady bych si představoval počítačový stůl. A co jsem to chtěl, nábytek, psací stoly, něco takového, dát to určitě v bílé zase, to se hodí ke všemu.
Tady ty šuplíky skoro nejsou vidět, kámo. Nohy dáme ze železa nebo z oceli, tmavé oceli. Jo, dobré, takhle tak nějak bych si to představoval. Tak, dáme tady monitor. Monitor HD, kámo. Dáme tady obyčejný monitor. Kámo, to je dost velký monitor, ty vole. To je spíš televíza. OK, dáme tady, co mi tady dáme? Elektronické vybavení. My jsme tady mohli dát, ty vole, třeba do rohu ledničku, že? Ty vole, to by bylo úplně perfektní, dívej se. Malá lednička. Tady, když máš prostě žízeň, ty vole, u kompu, tak si prostě, ty vole, napiješ, hned Red Bullu nějakého nebo něco. Se vůbec neboj nic, kávovár, ten ne. Vydáme větrný mlýn. Ty příklady, to je absurdní někdy. Vydáme větrný mlýn, tak to ať mě to ovývá pěkně. No. OK, tady tenhle ten kombi vypadá docela nic moc. No ježišmar, no, asi vypadá nejlíp, co tady, který můžeme tady mít. Tak, hned vedl ledničky to lupnem takhle, dáme tady, musí být ještě klávesnice a myš, že jo, nesmíme zapomenout na klávesnici a myš, samozřejmě myš, ty vado, kámo, tak toto jsem, takovou myš jsem měl, ty vole, tak normálně, tak 1950 v minulém životě. Ach, můj bože. No, klávesnici, kámo, to vypadá jak mé řídítka z Formule 1. Ale dobře. To nevadí, tak reproduktor, něco potichého, ať žena může spát v klidu. Víš jak, prostě pohodička. Tak, tady dáme druhý na ledničku. Tak, takhle tak, nebudem se toho vůbec bát. Samozřejmě by to chtělo ještě nějakou kancelářskou židli a nevím, jestli jsem na něco nezapomněl. Nevím, jestli jsem na něco nezapomněl, ukaž to, ještě středák, jasné, středový reproduktor, ten musí být, ten dáme tady takhle tak, i když se to tam vůbec nehodí, ale to neva. To neva. OK, tady tohle by bylo všechno. Tak, my chceme teďka co? Nábytek, židle, PC židle, musíme najít kancelářskou, tuhle. No, takhle tak to tady lupnem. Tak, a tady máme hodně nevyužitého prostoru. Juku přesuneme, juku dáme někde zde, bych si to tak nějak představoval. Tady bychom mohli dát nějakou pěknou skříň, co? Tady bychom mohli dát nějakou pěknou skříň a my chceme skříně a skříňky. Třeba tady tuhle v bílé barvě samozřejmě, to je taková jednoduchá, ukážek je velká. No, úplně perfektní, kámo. Výborné, tak tady ještě přesuneme větrný mlyn. Tak, a tady dáme zrcadlo. Dobrý, to jsem nechtěl. Zrcadlo, tak, které mi tam dáme? Toto vypadá dobře, nebo toto vypadá dobře? Ale my chceme na výšku, protože žena se bude určitě koukat, jakože prostě na sebe na výšce. Takže nějak takhle tak bych si to představoval. No, takhle tak je to úplně báječné. Tak tady jsme ještě mohli dát nějaký věšák na takové ty jednoduché věci. Nebo křeslo bychom tady třeba mohli dát, že? Ne, křeslo ne. Tady tohle to by vypadalo blbě. Tady ještě bychom mohli dát obrázek. Dáme dekorace, jestli tady není ještě něco dalšího třeba. To by tady mohly být nějaké další samozřejmě. Andělíčky, kámo, jim tam dáme. Ne, jednorožce, nebo co to je? Co to je, ty vole? Proč to tam nejde, hej? Hej, what's up? Proč to nejde? Nevadí, nemůžu tam tady skicu nějakou hodit. Dáme si tam tady bambusy. Dáme pánové, já to tam nemůžu lupnout, prej mi to tam prostě nejde dát, takže asi máme moc obrazu. Nebo nevím, dáme tady rostlinu nějakou velkou. Nebo co by my jsme tam ještě mohli dát tady? Kuchyně ne, lampy, je lampy, ty vado, já jsem úplně zapomněl na lustr, ty vado. Stropní svítidla, to my chceme. A dáme si tady stropní svítidlo černé s... Co my tam máme? My máme tady růžovou, to bychom si tady mohli dát takhle. A nebo, no, takhle obyčejnou. Koupit ve větším množství. To se sem nehodí, dobrý nápad. Pěkně luky, ty vole. Co my sem lupnem? Tohle, z toho sem lupnem, to se mi hodně líbí. Tak, dívej se, svítíme to. Ne, tak. Báčné, já si myslím, že úplně perfektní ložnice. Zapomněli jsme na něco, já jsem něco chtěl dát ještě zde, ale to oni si už vybaví a to už musí být perfektní. Ukaž, bere se to jako domácí kino tady tohle, ty vole, tak já nevím. Já odstraním tady ty ložnice, výborné. Tak počítač asi prostě neexistuje. Tady nemůžem tady dát, protože dáme tady sluchátka. Dobře, tak sluchátka nebudou, protože tady nejsou na výběr. No, OK, já jdu vymalovat tady tuhle místnost, máme nějakých 19 minut nahrávání, já jdu vymalovat tady tuhle místnost, uděláme si ještě dneska kuchyni.
Jakou barvu bychom si mohli dát do kuchyně, co vy na to? Jakou byste si dali do kuchyně, ukaž to, stěny. Stěny, barvy. Jo, tady bychom, třeba tady ta oranžová vypadá dobře, ale zase nechceme to přeplácat. Sluneční žlutá. Žlutá by mohla být do kuchyně, ne? Ať to zase nevypadá ale jak cánky, ty vole, to zase nechci. Dáme si tam, co my si tam dáme, kámo? Co my si tam dáme? Modrou už jsme použili, tu už nemůžem, to by zase vypadalo, ty vole, přepáleně. Tady tu ohnivou oranžovou. A rozesmátá jahoda. Kámo, to je divný, to je hodně divný. A rozesmátá jahoda, taky, ty vole, mám rozesmátou jahodu, ty vole. Ach jo. Jarní tráva, zelenou kuchyni, ne? Dámy a pánové, já vůbec nemám inspiraci, asi to uděláme normálně bílou, jako. Asi to uděláme normálně bílou, anebo, ty vole, já vůbec nevím. Růžovou mlhu? Ne. Světlá broskev, ty vole, jak zvratky to vypadá. Sluneční oranž, dáme tam tady tuhle stůl, snad to nebude vypadat moc vypáleně, když tak mi prostě dáte facku v komentářích a bude to v pohodě. Já si myslím, že to bude perfektní kuchyň takhle, tak. Nabarvíme to i ze sklem, tady to tak pojezdíme a bude to OK. Tak, pohoda, děj se, tady to takhle tak lupneme. Uděláme tady toto obyvák lomeno kuchyň. Tady by se možná mohla dát nějaká sedačka, tady by jsme mohli, nevím jak to ještě udělám, možná kuchyň uděláme nějakou menší. A tady tohle by se hodilo jako kuchyň, zase nevím, když přijdete k někomu, tak aby, když otevře, tak abyste nebyli prvně v kuchyni, no. Prvně to chce mít takový ten obyvák, nebo takovou nějakou tu přecíňku pěknou. Samozřejmě dají se tady aj bourat stěny, jo, to taky možná by bylo dobré tady jakože zříct, protože tady můžeme fakt jako každou stěnu tady můžeme bourat, když to není teda venkovní, jo. Takže tak. Pohoda, tady to takhle tak všechno tady namalujeme na tu žlutou, ukáže jak to vypadá, jenom tak jako když se na to podívám. A jo, to bude dobrý, to bude perfektní. Akorát budou na to chodit včely nebo to, tak si musíme dát do oken síťky. Protože na žlutou barvu, když si koupíte třeba žluté auto, tak se včel a takovýchto havětí nemůžete zbavit prostě. Oni jim to připomíná pil, nebo jakože tak tady ty žluté sračky a oni na to včely ty vel letí a jak na met. Dobrá, něco sladkého. Tak, tady to celé takhle tak přebarvíme, dějte se, už se tam to rýsuje. Tak, tady to máme přebarvené, super, tady tyhle ty rohy jsem ještě chtěl vzít. Ještě zde, takhle. Tak, tady to přebarvíme, dívej se, kámo, to bylo perfektní. Tady bych si chtěl teďka nastěhovat, hlavně jenom kvůli tady těm dveřím, protože to je prostě stylovka, když máte takovéto dveře, tak si můžete říkat, ty vole pán, jo. Tak, pojďme tady. Takhle, tak, super. Tak, dívej se. Tady to všechno takhle, tak vymalujeme. Možná mi nebude stačit ani kbelík, že? Jeden. A i ten sklep přebarvíme, mně se nelíbí tady ty obyčejné kachle, to vypadá hnusně. OK, tak tady tohle bychom měli nějak namalované, tady zavřu ty dveře, to tady nevypadá jak u ohábu. Dobrý, já si ještě jednou zkontroluji, jestli jsem to přebarvil všechno. Jo, tady jednu tady tu stěnu ještě přebarvíme. Tady totiž bylo, jo, a tady ten strop. Jo, a to bude trošičku aj zasahovat ven, takže nabarvíme aj tu venkovní trošičku takhle, nebudem se toho vůbec bát. Dobrý. Hej kámo, já si zavřu ty vole před křichtem, ty vole, já jsem doma motika. OK, takhle tak to nabarvíme. Ježišmarja, to vypadá škaredě. Potom musíme nabarvit aj venkovní stěny, nějak. Venkovní stěny nějak určitě musíme namalovat. Tak, tady bych to viděl tady v tom koutu kuchyň. Tady by mohla být taková menší sedačka a tady by mohla být telka. To by bylo úplně perfektní. Ale nevím, kam dám jídelní stůl, no. Uvidíme, co tady máme vůbec za kuchyně. Já jsem tady toho ještě moc z kuchyní nedělal. Ukaž to. Třeba tady ta rohová, ale my tady máme okno, že? My tady máme okno, Tak to je na prd. Kuchyně, ukaž. Máme tady nějaké sety pěkné. Třeba tady tato vypadá. Tady toto vypadá dobře, nebo tahle sta, tady vypadá úplně perfektně. Co to má? Kombinaci červená s železem. To železo, co tam bylo to první, tak to bylo úplně nejlepší. A wow, tak to vypadá mega dobře, akorát nevím, jestli se nám to bude hodit tady k tomuto. Jo, to je takhle tak velké, jo, ty vole.
To je hodně velké, to tady nemůžem dát. To jako vypadá fakt jako pěkně, ale dáme tady nějakou simple kuchyň, no se s tím nebudu srát. Takhle tak, toto madla samozřejmě dáme nějaké jinak barevné, třeba tady ty hnědé vypadají dobře. Dřes, jako bude mít barvu dřes. Dřes bude černý, ne, dřes bude taky takový to. Stolní desku bychom mohli dát ze nějakého dřeva, ne, ať to vypadá trošičku, ježišmarad, už toto je vybluté. To bude stejné jak podlaha, myslím, ne? OK, no nic, tak to dáme. Jako tak to je to úplně nejpraktičtější, protože to se náhodí úplně ke všemu, ale ty držátka tyhle jsou černé. Dáme držátka takovéto. A dáme to takhle, no, takové úplně, sice je to takové, nevím, nic moc, ale... Tak, paráda, taková simple kuchyň, tady dáme tu, tady dáme šporák, dívej se. Kuchyně, tak. Já jsem tady chtěl dát... No, dívej se, tady třeba můžeme lupnout tohle, odkapávač. Hned vedle toho. Teda to bude odkapávat na zem, nebo respektive na tu, za tu linku to bude zatékat, ale jako to sere, že jo, tady já nebydlím. Každopádně, okej, tak, tady dáme teda lednicu nějakou. Nebo tady? Ne, tady. Tady dáme lednicu. Akorát pečkej, tady by jsem zase chtěl dát vedle toho ještě sporáček. Tak, my chceme elektrické vybavení, tak, elektrický sporáček. Měj se, takhle tak ho lupneme vedle toho. Tady to zakryjem, takhle, a no, úplně perfektní, dívej se, ty vole. Kuchyně, tady bychom mohli udělat takovou malinkou stěnu. Že jo? Ale bychom mohli udělat tyhle obyvák, no, tož to by bylo obyvák, tyhle jak svině. No, okej, okay, no. Máme tam ještě tu barvu, tu žlutou, já jsem tady tyhle si ještě všiml. Dobré, tak, teďka už jsem spokojený. Tak, paráda. Okej, okay, takže tady máme takhle tak nějak takovou basic kuchyň. Máme tady takovou basic kuchyničku. Jo, kávovar tady můžeme lupnout, nebudeme se to vůbec bát. Tak, takhle kávovar tady, samozřejmě ten musí být, že jo. Mini lednice. No, no, to. Samozřejmě tu digestoř bychom na ten mohli dát. Indukční sporák, závěsná televize. Nic, dáme tam ještě digestoř. Dáme tam, ne, tady tohle, ocelový kryt se to jmenuje, ty vole, no tak to je mazec. Digestoř, ukaž to. Může to jít sem vůbec? Kámo, nemůže. Já to dám takto úplně, ne? Nevadí, digestoř tady teda dávat nebudeme, tady si když tak otevře okno, když bude něco vařit někdo. Okej, okay, tak, nějaké poličky by to chtělo, že? Nějaké poličky na sklínky a takovéto věci. Třeba něco takového bych si představoval. Tak, to je vnitřek. To je vnitřek. My máme tu kuchyňskou linku, jakou? Jak to vypadá? Ještě vteřinku. My máme ze železa. Mhm. Nebo aspoň to tak vypadá. Tak, my chceme kuchyně. A chceme nějaké tady ty horní poličky. Tady toto vypadá dobře, jo, ale se říkám. Moderní závěsná skříň. Joj, to je velké, ty vole, no tak to asi nic. Tady by to chtělo dát jenom takhle, tak dáme tady do rohu a tak, a to bude v pohodě. Teda možná, no. Tak, vevnitřku je mi jedno, jak to bude vypadat. To já stejně otvírat nebudu. Základ, a jo, takže bude mi to vadit, jasný. Proč to není, ty vole, proč to je všechno ze dřeva, proč to museli dělat ze dřeva, ty vole, proč to nemůže být nějaké třeba plechové, ty vole. No by to asi teda vypadalo divně, jo, ale nic, necháme to takhle teda. A dáme to asi tady takhle tak do rohu, ne, ty vole, to vypadá divně, ale co se dá dělat, no. Nic lepšího nemáme, ještě jednu tady dáme. No, já si myslím, že taková kuchyň, já bych už stejná nevyužil, jo, když to budeme dělat teda podle mě, jo, co bych využil nebo nevyužil, tak kuchyň by jsem tady vůbec asi nedělal.
ty dal nějaký velký telefon, ty vole, kdybych si zavolal pizzu, ale chápeš, prostě tady dáme kvítko, ať se nám trošičku drobí něco do dřezu, nějaké listy. To je tak víc baví, jakože to. Tady dáme nějaký květináče, kámo, to je velké kvítko. Dobré, tak, tady dáme nějakou tu sedačku, jak jsem říkal. Tak, nábytek, sedací soupravy. Titan Gouge je perfektní úplně, ale... Pohovka stín. Pohovka stín, ukáž. Dáme rudou, kámo, rudý gouge. Ne, to se sem vůbec nehodí, kámo, to nemůže tady být modrý, taky ne. Šedá, kámo, jo, dáme tady shadow, takhle. Dáme tady shadow, dáme tady TV. Dáme tady TV, tam musí být, to musí být závěsná TV. Kámo, že 15 litrů, ty vole, tak vy jste se posrali, ne? 15 000 dolarů, kámo, nebo to bylo 15 000 peněz? To bylo vlastně 15 000 peněz, ono to předtím bylo v dolarech. OK, tak, co my chceme? My chceme nábytek, my chceme skříně a skříňky. Tohle, bílá barva, bude se to sem hodit, nebude, že? Olše, kámo, ježišmane, to jsou tak hnusné materiály, bude se to sem hodit? Ne, nebude se to sem hodit nic, tak to dáme v té bílé, nedá se nic dělat. Má to být asi takhle, že jo? Tak, tady dáme nějaké... jak se tomu nadává? Jak se tomu kruci nadává? Jasné, DVDčko, to tady musí být. Ještě, tyvo, jak kdo dneska požívá DVDčka, tak ten už je hodně starý. DVDčka, potom kartáčová konzole, vůbec nevím, jestli tam něco kartáčujete nebo něco. Tady tohle to sem dáme, konzole, kámo, tady bude konzolí a konzolí, ty vole. Samozřejmě router, ten můžeme dát někde jinde, ten můžeme dát třeba tady, tady to by vypadalo tak dobře. Tak jo, tak lednice, toto máme, větrný mlýn sem lupnem, ten tady bude se štylově výjímat. Takhle nějak, výborné. Tak a tady bychom si ještě mohli dát nějaký stoleček. Nějaký stoleček a v příští epizodě už budeme fungovat, úplně jinak. Protože budeme dělat ten sklep a takovéhle věci. Tak, potom dáme nějaký pěkný koberec. Třeba tenhle vypadá dobře. Já říkám, já jsem to jenom takhle tak rychle prostě zapnul, aby to nějak vypadalo, ono stejně jak vím, že z toho určitě prostě získáme lepší peníz, než co tam měli oni, jo, takže tak, to se nemusíte bát, takže tak. Krep, odpadkový koš, ten bychom si sem taky mohli možná dát, třeba tenhle ten vypadá tak nějak rozumně, třeba sem ho dáme takhle. Perfektní. Tak, dekorace, počkej, my chceme ostatní. Chceme tady dát třeba proutěnou misku, ty vole. Třeba sem, jo, nějaké umění asi. Takhle tak nějak bych to viděl. Potom, co my tady dáme? Kámo, oslíky tady dáme, ti se mi líbí. Tak, dívejte se, dámy a pánové, já si myslím, že úplně perfektní, jo. Uvidíme jak příště, jo, já ještě to, z toho jdu teďka natočit další epizodu, nebo respektive další nějaký díl, ať máte prostě co nejvíc toho sledováníčka. Takže tak, no. Dobrý, dámy a pánové, mějte se zatím pěkně, já jdu teďka zrovna tady z tohoto lupnout další díl, ať se prostě nenudíte. A napište mi určitě k tomu Total Waru, co si myslíte, že bych měl dál dělat, jestli si mám zahrát ty historické bitvy, nebo co toto, nebo jestli mám rozjet novou kampaň, mě to samozřejmě baví, já to dělám pro vás, takže vy si musíte říct, jo. Takže tak, dobrý dámy a pánové, mějte se pěkně a čus.